Zdravím všechny agenty a agentky, vítejte u části 2 série Poníci. Co? Vysoko buddhistě a tak si říkáme, že to... Promiň, ale to není ono. To je naše hitovka, ne vaše. Takže prosím vás, jenom obyčejný zpěv, ano? Jo, bude to tak naskvělý. Tak jo, a raz, a dva, a raz, a dva, a kurva! Promiň, ale teď taky fakt nevěděl, že umějí takhle mluvit. Plus, je to jenom vaše hitovka. Ty je nacvičuješ? Hele, já mám hulení za pajdu. Se jenom pajdu, chápeš? Já jsem komunistka. Ale no tak, zkus to. Ne. Nemyslím si, že to je dobrý nápad. Ale říká si, že jsi komunistka? Jo. Hele, v komunistických pravidlech přece píší, že můžeš kouřit jenom jednou, ale to neznamená, že tady není demokracie. Že jo? No tak prej není. Je to jenom teorie. Ale já chápu. Cože? To je ten růžový drak. O tobě jsem slyšel hodně, ale jako dost. Řekni mi, jak si vyvolil vlastně ty 3 péra. Ano, jsem tady velice populární. No řekni, jak si vyvolil tady ty 3 péra. No tohle bude se zajímavý. Jako dost zajímavý, jo, to bude zajímavý, jo. Co? Myslíš tím hulení? Jo, já vím, že se to takhle jmenuje. Hele. Jo, já chápu, to hulení je jménem péro, je prý dost drsný a přidává se do něj alkohol. A tak všechno, jasně, to můžu ti no tak tohle bude sranda, to bude. Kurva. Začal jsem nejdřív tím, že jsem začal jiným pérem, a tak jsem si nakonec řekl, a tak jsem to nakonec zkusil s 5. S 5, no. A sice jsem byl ožralý, ale aspoň jsem to zkusil. No pane, jo, to je... Tak jo, hele, podívej, už jsme na místě, už to nebude otravný. Další díl samozřejmě, ale no tak. Nemám prémium, takže je mi líto, jsem velice levný, ale chápu vás. Co si říkáte, proč nepoužiješ prémium jednoduše? Chápu, pro vás kvalitnější, pro vás jako víc přijatelnější, jako každé se mě tady už mezi tím vybila žárovka. No, co je vůbec zajímavý. Jo. Bohužel tím, jak tady používám déle, tak se tady vybila, ale nebojte se, vrátím se tady parodím na žhavý zastřešky. A vedla. Promiň, tohle ale už náš barák. Hele, neříkej o tom hulení, já tam nechci přijít o ten biznis. No tak nevadí, jdem dovnitř. A? Promiň, slečno, tohle je pouze náš barák, takže... Co? Tak to s tím myslela, hele, já chápu, že jsi teď na mě nasraný, ale tady máme hulení, kokéž a tak všechno. My rádi hulíme, ne? Hulíme. Prostě mám na to na vyprodej. Kde jsou? Ty vole! Překvápko. Kurva. Překvápko. Jo, tohle je pěkná party, že jo? To jsem konala já, chápeš? Konala a je to. Co to? Party kuň? Nebo co se tím? Jo, tak trochu jsem. Já taky jsem je slavná. Já jsem divadlo, nebo tohle. Hele, hraješ divadlo? Ne, jo, hraješ? Hraješ? Jo. Prosím tě, ne, pácha na vodku, prý je páliva. A co se týče tohohle, jo, tohle je hořlavý prý, jo, no tak nic, no. Vodka je prý hořlavá, ale kdo to tvrdí? Jo, a prosím tě, to vodka. O té vodce, je to hodně drsný alkohol. Co se týče tebe, tak asi bych to neskusila. To je voda vystrávej, tohle termíček jsem ještě neznal. Je to vodka? Ale kdo tam přidal tu vodku? Je tam výborná. Půlnoc. Já, ty jsi zase zkusil něco? Pivo? Nebo cokoliv jinýho?
Já fakt nechápu. Hele, ještě tam hulení je. Ne, je to jedno, tak klidně si to zkus. Ale já jdu pokračovat čus. Bla, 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 bla. Nikdo o tom komunistovi neví. Je pravda, že ještě jsem to nikomu neřekl. Pravda, nikomu jsem to ještě neřekl, ale jenom jednomu. Já to Drakovi. Jakmile se ty 4 hvězdy objeví, já si to potřebuji přečíst. No prostě jsme v prdeli. Jaký by to tam asi bylo? No? Ale pojď, volá na starostu. Nevím, jak se dělají zvuky křídel. Jo, tohle bude srada. Jo, to bude srada. Srada, chápeš? No. Pěkně, tohle. Jo, tohle bude srada. Jo, a Babiš je tady. Tak, vítejte u prezentování a já jsem nová starostka tohoto města. Každopádně ohlašuju, že máme zlevněný daně a za ty daně můžete si... Jo, daně! Můžete si koupit naši kokain dle libosti, pouze bílý, ne ty jiný druhý. A co se týče toho, tak ještě za ty prachy jsme koupili velmi zajímavý nápad. A tak mu ohlašuji první divadlo s názvem Miloš a Babiš jsou komunisté. Dobrý. Tak, nyní přivítejme tu zpěvačku. Kurva. Co je, jako co? Tohle bude hrozba. Klid, ohlásím to znova. Jo, to je naše hitovka. Miloš a Babiš. Jsou komunisté. Hele, co to má být? Proč jste se nahrát? No, cože? Černá svíň. No a kurva. Přece vím, že tu všichni hulíte. A tak jsem si nakonec řekla, že přijdu sem. Já ano, jako chápu, že vám to jdu zakázat. Ale víme, co chceš a co chceš. No, počkej, to není všechno. Tak, co si budem týče. Jakážu vám tady to hulení. Jo, to hulení. To byla paráda. Co si, to je voda? Nevím, ale pěkně hnusná. Cože? Tak, ty si myslíš, že to hulení je správný? Ty moje parťačko? A vám, že se to jako dokáže uzdělit? No, co? Hej, my víme, co jsi zač. Jsi černá svině a taky komunistka. Cože? Chápu. Komunistka možná jsem, ale ne ta svině. A rozhodně ne ta svině. Chápu. Ne? No, okay. Já vám tady zakážu to teda hulit. A taky i ten kokeš. Chápu, nedává se do cigaret, ale dává. Proto se jí říká snad pero. No a kurva. Pokračujeme do dalšího dílu.